Mít vztah ve světě showbiznisu rozhodně není nic jednoduchého. Neustále jste veřejnosti na očích a cokoliv uděláte či řeknete, má okamžité následky. Ať už tak začíná nebo spěje ke konci, všichni víme, co se u celebrit doma zrovna děje. Pojďte se s námi podívat, jak veřejnost vnímá vztah samořečených českých Beckhamových, Kateřiny Krystalové a Tomáše Řepky. Kateřina Krystalová, rozená Blažková, je česká moderátorka, která se narodila v roce 1979 v Radeníně na Táborsku a v dětství se s rodiči přestěhovala do Prahy. Jako dítě byla členkou Dismanova dětského rozhlasového sboru. Profesionální moderátorskou kariéru zahájila v pořadu T-Music, následně spoluprací s Českou televizí. Někdy mezi lety 2001 až 2005 si kvůli popularitě změnila jméno z Blažkové na Krystalová. Společně s Jiřím Kornem v roce 2007 moderovala národní kolo soutěže Eurovision Song Contest a následně byla českou komentátorkou finále z Finska. Byla moderátorkou hudebního televizního programu Óčko a internetové televize Stream.cz. Po dobře nastartované kariéře se vdala za hokejistu Martina Tůmu, se kterým má dceru Klaudii, na kterou neplatí alimenty. Po těžkém období, kterým si prošla, dostala příležitost v TV Barrandov Jaromíra Soukupa, kde moderovala pořad Aféry. Z televize dostala padáka kvůli pornoinzerátům na bývalou manželku jeho současného přítele, ale o tom až později. Řepka je bývalý profesionální český fotbalový obránce a reprezentant, který proslul svými blikanci. V zahraničí působil v italském klubu ACF Fiorentina a anglickém West Ham United. Co se týče jeho manažerské kariéry, v roce 2013 byl jmenován novým sportovním manažerem druholigového Baníku Most. Jedním z jeho prvních manažerských rozhodnutí bylo doporučení Zdeňka Busty na pozici trenéra A-týmu místo Michala Zacha. Po 3 měsících však Řepka i s Bustou v Mostu skončil. O Tomáši Řepkovi bylo slyšet jen ve spojení s jeho sportovními úspěchy nebo s nevhodným chováním na trávníku. To se změnilo jeho návratem do Čech. Problémy začaly, když se zamiloval do modelky Vlaďky Erbové a rozhodl se, že se rozvede se svou současnou manželkou a matkou svých dětí Renatou Řepkovou. Skončil v náručí modelky Vlaďky Erbové, což bylo spojeno s mnoha problémy, včetně utnutí kontaktů se svými dětmi z předešlého manželství a odmítání placení alimentů. S Vlaďkou si záhy pořídil syna Markuse a později se i vzali. Vztah vypadal idylicky a o to větší byl šok, když se rozešli. Vlaďka Erbová se odstěhovala se svými dětmi do Brna a Tomáš Řepka zůstal v Praze. Nejprve to vypadalo, že spolu mají velice korektní vztahy, ale to trvalo jen do doby, než poznal moderátorku Kateřinu Krystalovou. Když se snažili tvářit, že s pornoinzeráty nemají nic společného, soud nesdílel stejný názor. Na veřejnost se rychle poté dostala nahrávka, která zachycuje oba dva aktéry při platbě pornoinzerátů v bance. I přes zjevné důkazy se dvojice snažila dále zapojit. Kromě pornoinzerátů dokázali naštvat snad téměř celý národ. Ať už se jednalo o neustálé urážení Pavla Novotného, vyhrožování snad každému followerovi na Instagramu nebo slovní ataky na novinářku Markétu Lukáškovou, nebylo to zdaleka vše. Mezi jejich nejnovější kousek patří odtajněné nahrávky, kterými Kateřina Krystalová úkoluje svoje troly, aby lidem, kteří s ní nesouhlasí, udělali problémy v práci. Dvojici, které na začátku každý fandil a předpovídal slibnou budoucnost, tak v současnosti vůbec nikdo nezbyl. A jaký názor máte na tuhle povedenou dvojku vy?